Takže čau lidi, vítám vás u hry Minecraft. Je to Minecraft verze 1.4.5, aktuálně nejnovější. Chtěl bych natáčet více dílů z Minecraftu, vlastně byla by to taková série videí, kde bychom hráli jednu mapu, tam bychom dělali různé projekty a takhle. Takže se do toho můžeme pustit, že tvoříme si nový svět, dáme třeba náš svět 1, to je jedno. Síť si taky nějaký můžeme dát, kdo by chtěl hrát stejnou mapu, tak dáme si třeba lampička. Tak a dáme vytvořit nový svět. Tak. Už se nám to generuje. Jo. Zase jsem bugli v kostce, to je hrozný. Tak já si ještě trochu zeslabím zvuky. No tak ono už to. Měl by to být dobrý, tak. A začneme úplně primitivně, no teď mi vyplnul ten. Natěžíme si nějaký to dřevo. Tak. To do začátku stačí. Jinak, kdybych chtěl udělat si barák nebo prostě sídlo, já bych to zkusil nějak buď do skály nebo v jeskyni. Ještě vůbec... Fuj, nechtěl bych spadnout. Tak jinak vidíte můj skin. Tak uděláme si crafting table. Jo, jinak budu natáčet zase okolo 10 minut. Tak uděláme si krumpáč. Pojďme si natěžit nějaký ten cobblestone. Natěžíme se třeba hned tady, akorát nějak musíme slést dolů. A tady je džungle. Tak hop. O, takový parkourista. Au. Tak. Tamhle hned uhlí vidím. Děláme zatím tak 15 cobblestone, zastačí pro začátek. Tak. A to stačí zatím. Uchne jsem crafting table. Děláme si lepší krumpáč. Přece jenom kameny stojí za prd. Tak. Děláme si meč. Na bojování děláme si lopatu. A zbývá nám sekera. Tak. No. Tak to do začátku stačí. Tak. Jdeme se podívat po okolí. Co nás tu čeká, co nás tu nemine. Ale ovečky hned, to je výborný. Si hned vezmeme na postel, chcem. Tak. Taky sem pojď. A tebe už nechám, už mi stačí bylo. Tak. A nějaké jídlo bych ji potřeboval, nějaké čuníky. Tak, samý lesy. Tamhle. Co to je? Cobblestone. Já jsem to nevytěžil to uhlí, a tady jeho je taky dost. Si natěžíme pár toho uhlí. Máme na torče a takhle. Tak. Já si to uhlí vytěžím a budu zpátky, tak se ozvu. Takže OK, jsem tu zpět. Uhlí jsem vytěžil, mám už 43. Tady bylo místo, tady jak jsem kopal. Tak, můžeme se vydat dále. Tady je další, mám takový vytěžím. Přece jenom uhlí ze začátku není vždycky dost. Tak. A to už ty necháme, ale taky něco stínem. Takže. Já bych to viděl, že první noc přežijeme někde v jeskyni. Nebo někde se zakopem do země. No, třeba jako tuto
už to pokračuje to. To je ideální, tak tady si zabydlíme prozatím. Děláme si torče. Tak. Vytížíme tyto uhlí. Nás tady nestrachí. Tak, ještě. Tak to by bylo. No. Tak, těžíme tady větší prostor, ať se sem. Máme tady dost místa. Uděláme zatím nějaký provizorní schody. Teď se máme dostatek nahoru. Tak. To úplně stačí prozatím. Teď to ještě kopneme takhle. Tak. Tak, děláme tady střechu, ať nás se nepadají monstra různý. Až projdu, tady projdu, tak. To bylo jedno takhle ze dnem. Tak a tady dáme pak dveře, když tak. Tak uděláme si sem crafting table, uděláme si pec. Si dáme sem, uděláme si pak čestku. Tady hodíme zatím zbytečné věci. Jo, uděláme si ještě akorát na postel, nám to vyjde. Tak tu si dáme třeba sem. Tak, nemá žádné jídlo. Tak budeme se podívat na jídlo, jestli tady není nějaký v okolí. Když tak natěžíme semínko, ať uděláme si tady nějakou farmičku. Tak, abych si tady mohl, no, kašlem na to. Budu furt rovně. Ale tamhle je kráva. Tamhle je kráva. 2 dokonce, 3. A zima, Pojď sem. Tak. Dej mi maso, dej. No, to bylo letě, stačí 5 masa. Jo, kdyby náhodou snadně. Jo, ještě se podívám na jakou... No, tak to je menší fail, tak to se omlouvám. Ale bublí jabko. Se omlouvám za ten písvol. A teď ještě vrátit se, a tady je další toto. Ještě vrátit se, kde bydlíme, tady. Tak. Dáme si pec to maso. No a... Ještě půjdeme natěžit pár dřeva. Tady bych to pro dnešek ukončil. To byl jenom taky ten zabydlovací díl. Tak. Zkusíme udělat ty dveře, nějaké tam dát. A to nějak třeba myslím. No, tady to vyplníme. Tak třeba. Zatím taká barobizna, ale se časem podá. Tak tady to ještě skupu. No, a teď jsem si skup ty dveře. Ježišmarja. Dáme třeba. Dáme třeba takhle tady. Ježiši. Tak to dodělám za kamerou. Já se ty pro dnešek s váma loučím a budu se těšit u dalšího dílu. Když tak napište nějaký ten komentář, dejte nějaký palec nahoru, odběr taky a budu se nás těšit a ahoj.